Honza.
lej, lej. Zvládneš jí to. Ne, jo, dík, že jste mě umyli. Budete mít dobré hojínko. Tak to bude super. A co pak budete mít dobrého za polívku? Gulášovka. Máte rádi gulášovku, jo? A druhýmu budete mít co? Brambory s tvarohem. Ne, počkej, s tvarohem. A už jste někdy měli brambory s tvarohem? Jo. Tak jak vám to kápo uvařil? Výborně. To dobrý? Červení, bírají zlaté kamení. Inka, Ondra a Artur kapitány jsou, své truhličky na nástup si přinesou. Bída naše zdravotnice veliká, dnes zachraňovala od sekery Artíka. Při stehy všechno spraví, si trubka Polda praví. A teď zpátky k tématu, zlatá cihla schovaná je tu. Přímístný kód cihlu střeží, indicie najdeš stěží. Zlato uvnitř velké je. Kdo ho získá, možná vyhraje. Máme tu i malý bazén, ve vedru tam všichni vlezem. Děti jsou z nich v úžasu, vodu mají do pasu. Enina ráno smutně vyje, panička není, kde je? A toho je konec básně, bylo nám tu s vámi krásně.